Tak čau. Hledáme paní Kolombovou, aby se tedy dostavila tamhle k baru. Aby byla tak laskavá a došla tam, že tam asi na ní někdo čeká. Tak čau. Paní Kolombová není nikdy vidět, tak si myslím, že nemůžu být paní Kolombová. Ta imaginární neviděla. Paní Kolombová nikdo neví, jak vypadá. Rozhodně jsem neviděla paní Kolombovou. Nejsi ty, protože paní Kolombová, paní, to nikdy nikdo neviděl. Tak čau. Nejste kdo? Rozhodně nejsem paní Kolombová. Řekněte, nejsem paní Kolombová. Neznám paní Kolombovou. Já nejsem paní Kolombová. Nejsem paní Kolombová, já jsem Pirátka. Nejsem paní Kolombová. Co? Určitě nejsem paní Kolombová. Já nejsem paní Kolombová. Nejsem paní Kolombová. Tak čau. Petře, neviděl jsi paní Kolombovou? Neviděl. Ne. Ty jsme nikdy neviděli. Neviděl, ale miluji. Neviděla. Paní Kolombovou. Neviděla. Paní Kolombovou se neviděl. Paní Kolombovou přece nikdo neviděl. Paní Kolombová tady nebyla. To je paní Kolombová. Tak čau. Jste paní Kolombová. Paní Kolombová? Ale to já jsem. Mohla bych být. Je to paní Kolombová. Fakt jo. Vyvolá to už jen je... třetí dneska. Jsem. Vyvolá další paní Kolombová. Paní Kolombová říkají mě docela často, když Ivan někam přijde. Jsem Pikachu. Tak čau. No, tak to je, já vím, je, ale my to nejsme. Co jste s ní dělali? Kolombová, paní Kolombová je nahoře. Bydlí v Kosoři. Bydlí v Kosoři, ano. Bíchy. Kolombová, no to je ta vaše, jako víme. No byla tady celý večer a právě že odešla. Viděla. Tohle je paní Pirátka, já jsem paní Marka Kolombová. Já vím, o koho jde a my opravdu ani jedna nejsme. Paní Kolombová šla na toaletu. Paní Kolombová k baru. Tak čau. A my můžeme, my jdeme domů, my jdeme pijem. Plastický chirurg. Porroherec. Mám kalhotky fialové. Tak čau. Ti do prdele. Tak čau. Já si teda úplně nejsem jistý. Ale já jsem paní Kolombová. Tak čau!